Ahoj děti, podíváme se na stranu 36. Je nadepsána přenášení a porovnávání úseček pomocí kružítka. Dívám se na úvodní žlutý rámeček, vidím zde nějaký postup. Pojďme si ten postup představit do videa. Tak, přenášení a porovnávání. Pomocí kružítka porovnáme úsečky AB a, a CD. Čili nejdříve ty úsečky máme. Máme dvě úsečky AB a ještě úsečku CD. Výborně. Tak a co s nimi teďka uděláme, když je máme porovnávat? Za druhé. Úsečku AB přeneseme na polopřímku CD tak že na kružítku nastavíme délku úsečky AB. Co to znamená na kružítku nastavit délku úsečky? Čili to znamená, že si to kružítko asi vezmu. Tak, jo, Do je, v jednom krajním bodu zapíchnu uh, ten hrot a roztáhnu to kružítko a tuhou se dotknu druhého krajního bodu. To znamená nastavit délku úsečky AB, na kružítku, mhm, tak a teďka za třetí. Kružítko zapíchneme do bodu C a opíšeme část kružnice tak, abychom protnuli polopřímku CD. Průsečík označíme E, takže tady ten hrot zapíchneme sem. Jdeme se na to podívat. Veme kružítko, v kružítku máme délku úsečky, čili tady bude důležité nehnout těmi pacičkami, aby jsme to nezmenšili. To musí zůstat v tom kružítku. Zapíchneme přesně do bodu C a opíšeme část kružnice, průsečík označíme E. Tím jsme přenesli úsečku AB. No. A za čtvrté, jestliže je bod E uvnitř úsečky CD, platí, že délka úsečky AB je menší než délka úsečky CD. Takže tady je uvnitř mh, té úsečky. Takže délka úsečky AB. Je méně než délka úsečky CD. Úsečka AB je kratší než úsečka CD. Jestliže je bod E mimo úsečku CD, platí, že délka úsečky AB je více než délka úsečky CD. To je v tomto případě. Vidíte, až za bod D padl bod E. Takže ta úsečka AB je delší než úsečka CD. Takhle zapsáno. No a ještě může být jedna možnost. Jestliže je bod E v bodě D platí, že úsečka AB je shodná s úsečkou CD. Takže tak vezmeme do kružítka přeneseme a přesně padne bod E rovná se bodu D. Čili v tomto případě jsou úsečky shodné. Tak, představujeme si porovnávání úseček. No a záleží, kam padne vždycky ten bod, jestli ho narýsujeme. Za přesně padne nebo dovnitř. Takže máme dvě úsečky. Ještě si to jednou zopakujeme. Úsečku přeneseme, opíšeme, vznikne průsečík E. A podle toho, jestli je uvnitř, tak ta úsečka je kterou jsme přenášeli, je kratší. Jestliže je mimo, tak ta úsečka, kterou jsme přenášeli, je delší. A jestliže padne přímo na ten bod, tak jsou úsečky schodné. Tady je ještě dodatek. Pomocí kružítka můžeme přenášet i délky stran geometrických útvarů. Tak já si myslím, že tohle bude nejlepší, abyste si vyzkoušeli na dalších cvičeních.